Dobrý den, přátelé. Opět s Kateřinou Skoumalovou, doktorkou práv, řešíme právní podporu v oblasti nemovitostí. Tentokrát se dostaneme k tématice, která by pro mnohé z vás mohla být důležitá na samém počátku, vlastně na startování spolupráce s realitní kanceláří nebo s realitním makléřem. A to je zprostředkovatelská smlouva. Katko, můj dotaz, který je takový ten úplně základní. Aha. Na co si dát pozor, když sepisuju jako vlastník nemovitosti zprostředkovatelskou smlouvu na tu službu z realitní kanceláře? Tak v první řadě bych chtěla upozornit, že ta smlouva o zprostředkování, pokud ty budeš uzavírat ty jako fyzická osoba a na druhé straně stojí realitní kancelář jako podnikatel, spadá pod obecné ustanovení spotřebitelských smluv a vztahuje se na ní speciální ustanovení občanského zákoníku, které dává spotřebiteli tobě jako fyzické osobe speciální výsady ve vztahu k tomu smluvnímu ujednání. Mohla bys aspoň nějakou úplně tu zásadní vyjmenovat? Určitě. Tou zásadní je, že pokud dochází k uzavření té smlouvy mimo obchodní prostory podnikatele, což se často děje, předpokládám, že ti realitní makléři obchází klienty a podepisují s nimi smlouvy například u nich doma, tak pak jde o smlouvu uzavřenou mimo obchodní prostory, kde přísluší tomu klientovi právo na odstoupení od té smlouvy ve lhůtě 14 dnů od uzavření. Ale pozor, je tam jeden háček. Často samozřejmě ty realitní kanceláře jsou si toho vědomy a zákon jim dává možnost, aby vyloučili tu možnost odstoupení v případě, že klient bude souhlasit se započetím poskytování služeb podle té smlouvy ještě před uplynutím té lhuty. Pak mají ty realitní kanceláře uvedeno v ustanovení smlouvy o zprostředkování, že klient souhlasí se započetím služeb a pak on už ztrácí právo. A vzdává se těch 14 dnů? Přesně tak. Jo. Takže pokud si nejsem jist, že chci uzavřít tu smlouvu nebo si to chci rozmyslet, tak rozhodně si musím dát pozor na to, jestli tam tohleto ujednání někde třeba v závěrečných ustanoveních té smlouvy o zprostředkování je nebo není. Ta zprostředkovatelská smlouva, co by měla hlavně obsahovat? Tak samozřejmě musí obsahovat specifikaci té nemovitosti, kterou chci prodávat, pak by měla specifikovat povinnosti toho zprostředkovatele, to je tedy realitní kanceláře, měla by obsahovat specifikaci kupní smlouvy, případně způsob její úpravy v průběhu toho obchodu, kdy se třeba nebude dařit tu nemovitost prodat, měla by upravovat samozřejmě provizi toho zprostředkovatele a způsob její splatnosti. Tady bych taky viděla určitě oříšek, na který by si klienti měli dát větší pozor. To znamená, měli by se zaměřit na to, v jaké chvíli vzniká realitní kanceláři nárok na zaplacení té zprostředkovatelské provize a samozřejmě v jaké výši ta zprostředkovatelská provize a co všechno, jaké služby jsou v té provizi obsaženy, co všechno si tím. Takže to by v té zprostředkovatelské smlouvě mělo být zaznamenáno. Jakýsi celý rozsah těch služeb. Určitě. Jo? Protože někdy by setkal jsem se s tím, že tam třeba bylo napsáno, že zaobstaráme zájemce. To je případ, samozřejmě jsou jaksi dva takové případy zprostředkovatelských smluv, kdy už v okamžiku, kdy ta realitní kancelář přivede zájemce, tak její závazek z té smlouvy končí a vzniká jí nárok na provizi a dál, ať si klient poradí sám. Samozřejmě doporučuji, aby to byl ten druhý případ, kdy ta realitní kancelář nebo ten zprostředkovatel poskytuje veškerý servis spojený s převodem těch nemovitostí, to znamená, že připraví smluvní dokumentaci, zajistí nějakou prohlídku té nemovitosti, zajistí návrh na vklad a tak dále, tak aby ten klient opravdu se nemusel o nic starat a dostal to celé naservirováno v podstatě. Ale když klient nechce a má pocit, že si něco z toho chce udělat sám, nebo že mu to připadá příliš drahé, příliš třeba nejisté, že nechce svěřit ty služby někomu jinému, má pocit, že si je udělá sám dobře, lze přirozeně do smlouvy zachytit jen třeba část těch té činnosti. Určitě, samozřejmě ta smlouva je ujednání dvou stran, jak se dvě strany shodnou, takový obsah ta smlouva bude mít.
a záleží na tom, jak jsou si ochotní být. Jak se v tomhle případě chová jenom dohoda, která by, dejme tomu, byla dohoda podáním ruky, nebo by se dokonce někde vzal papír, na to by se napsalo dohoda o tom, co pro mě pan Havlíček udělá, a teď bychom tam napsali tuškou těch pár věcí, které jsme na té chatě, kam jsem se jel podívat, kterou chce ten dotyčný prodat, tak bychom sepsali. Občanský zákoník vychází ze zásady neformálnosti, to znamená, vztahuje se i na tuto smlouvu o zprostředkování. Mm-hmm. Není potřeba tady konkrétně dodržovat nějaké náležitosti podle zákona. Když máte podchycené ty základní body, na kterých jste se shodli, tak to bude stačit. A samozřejmě tedy, jak jsem upozornila, měl by tam být ohledně té provize, tam by to mělo být nepropracovanější asi. A je to pro další posouzení postačující, není potřeba složitá listina. A kdyby tam byla ta listina, a když by nebylo nic napsáno a byla by to jen dohoda, dejme tomu, před třetí osobou, před manželkou toho majitele nebo před druhým pracovníkem realitní kanceláře? Stačí, nevyžaduje se písemná forma, nicméně v případě nějakých budoucích sporů samozřejmě je problém s dokazováním a svědectví jistě bude mít menší váhu než listina, která se soudu předloží. Katko, já ti děkuju a vám přeju, pokud se budete spoléhat na to, že se dohodnete se zprostředkovatelem ústně a nebudete k tomu nic písemného potřebovat, vystavujete se určitému riziku, ale to neznamená, že to nemůžete uzavřít i ústně. Pokud budete chtít mít jistotu, a pro obě dvě strany to může být vodítko, protože ten proces spolupráce může být několika měsíční, možná i třeba roztažený do celého roku, pak je dobré, aby zprostředkovatelská smlouva jasně obsahovala, jaké činnosti zajistí realitní makléř a jakým způsobem, v jaké výši bude odměněn. Držíme vám palce a jsme na vaší straně bezpečných služeb ze strany realitních makléřů. Katko, já ti děkuju. Děkuji taky. Naschledanou. Naschledanou.